Ahoj, já jsem sekáč Mike. Budeme sekat trávu. Sekáme trávník. Pomůžeš Mikeovi? Trávník dostane nový sestřih. Vysoká tráva nemá šanci. Postará se o ní Mike. Mike, tvůj nejlepší kamarád. Úkol splněn. Jdeme uklidit ten nepořádek. Pomůžeme ti s Dustym, tati. To je ale prasečí chlíbek. Pryč s prachem. Kamarád, který umí 30 frází a zvuků. Dusty ti pomůže uklidit každý prasečí chlíbek.